Dorazil na Balaton Open Festival v Novém Hrozenkově, protože není Balaton jako Balaton, to všichni víme. Velmi milé překvapený, narváno, přes 1500 lidí, luxusní světla, zvuk, všecko nachystané, takže o půl jedne začínám, budu se těšit na mejdan. Čau! Zrovna jsem dohrál, byl to masakr, velmi milé překvapený, děkuji za účast, to, co jste předvedli, bylo úžasné. Hele, miluji vás, dělám to, protože přesně z tohohle důvodu, takže díky moc a budu se těšit na příští rok Balaton Open Festival v Novém Hrozenkově. Děkuji vám.